Takže, čau, já vás vítám u dalšího videa a dneska bychom se podívali, co si pro nás Forza připravila v úplně nový 8. sérii. Takže to znamená, že máme za sebou další 4 týdny, kdy jsme měli sezónu 7 a teď je tady 8. Za 80 bodů je tady vzácný Mercedes AMG E63. Tohle auto se mi strašně líbí, myslím si, že je fajn, jako takový mafiánský autáky chceme mít ve Forze určitě všichni. A za 160 bodů je tady formule od Audi Type D. Tohle auto se vám hodí asi většinou jako na nějaký plnění sezon. Na nic jiného to nebude určitě, protože tyhle staré formule nejsou jako na moc věcí. Většinou vždycky jenom když máte nějaký omezení na třeba nějaký starý auta, tak se vám to určitě hodí. No a teď bychom se podívali na to aktuální. A máme tady léto, což je období dešťů. Za 20 bodů je tady Porsche 959. Tohle auto vypadá strašně plastově teda, abych pravdu řekl. A až tak tolik se mi zas nelíbí, ale myslím si, že bude fajn jako ho mít ve sbírce. A vedle toho máme za 40 bodů a to hezčí už 911 GT3. Tohle Porsche se mi zase naopak strašně líbí, ale fakt hodně. To se těším, až si ho vyjedu. Tak máme tady nějaký události Forzaton. Máme si koupit Mercedes-Benz SLK 55 z roku 2012 a projet se v něm. V druhé kapitole máme tento Mercedes vyfotit. Ve třetí kapitole máme získat 9 hvězd na silnějších radarech a ve čtvrtý kapitole máme získat 100 000 bodů za triky. To jsou takový ty žlutý tričky, když děláte blbosti, tak to máte uprostřed obrazovky. Forzaton není výzvy, ty se ještě budou odemykat. Dále je tu Forzaton obchod, kde koukám, že na nás tady kouká Audi r z roku 2013, dokonce dvakrát 2013 to je. <laughs> to se asi někdo překlep, ale to je jedno. Tohle auto určitě, jako jestli nemáte, tak si ho kupte, ale tady těch audi je většinou dost ve hře. Pak tu máme nějakou kšiltovku, jako pěkný klaxon, který je přímo od Microsoftu, že jo? protože Sea of patří taky Microsoftu. Tak tu máme jejich klaxon, poslechneme si. Prostě úplně znělka kterou zná každý, kdo hraje Sea of A za 200 bodů je tady driftovací bavorák. Dále tu máme sezónní události. V síně slávy dostaneme za odměnu Mercedes-Benz C63 a auto na to můžeme použít pouze tady ten C Mercedes. Dále je tu Event Lab, kde dostaneme emoci za odměnu a auta na to můžeme použít německá B. -čka. Dále jsou tu sezónní společenské hry, kde dostaneme Volkswagen Golf z roku 2010. A použít na to můžeme Bčkový, zase německý autáky, takovýhle ty hot hatch. Dále je tu cedul nebezpečí, kde už konečně dostaneme něco lepšího, zatočení super kolem štěstí. A použít na to můžeme tohle Mercedesa v Ačku. Dále je tu měřený úsek, kde máme zase super kolo štěstí. A použít na to můžeme tady tu Audinu pouze v Ačku. Dále zase driftovací úsek, kde dostaneme další zatočení superkolem a použít na to můžeme právě to bavoráka, který je v obchodě. Pak je tu šampionát, což je soubor tří pouličních závodů a dostaneme 911 GT3. To doporučuji věc, protože GT3 je krásný auto a zase můžeme použít akorát takovýhle německý audiáky v Ačkách. Dál tu máme ještě nějaký cross country závod, kde dostaneme Mercedes-Benz 190E, to je tenhle ten starší. A použijí na tom, že tady ty offroadácký Mercedesy. Pak tu máme výzvy, honbu za pokladem si ukážem, fotovýzvu taky. V Horizon Open tady máme dokončit závod v německém vozidlu. Tak zase dáme online Horizon Open, tady si vybereme cokoliv chceme, ale musíme mít třeba tady silnice, ale musíme si dát, že chceme německý auto. To když zajedeme, tak si to splníme. Tak a měsíční událost s novou sérií, tu máme zase samozřejmě nový okruh a nový auto, který budeme muset zajet. Takže zase musíme tady ten okruh zajet bez nějakých srážek a musíme předat ten čas, co máme tamhle jako čas na dohnání. Projedeme se v 911 GT3 z roku 21, který vyhrajem tady za 20 bodů na podzim, takže nemějte strachy, kdybyste ho pak nezískali, můžete ho dostat tady. My bychom si teď z těch výzev ukázali honbu za pokladem. Je čas přejít v pohodové zóně na elektřinu. Takže vidím tady na obrázku Tajkana, tak vezmem Tajkana. Tak a s tímhle Tajkanem by nám mělo stačit zajet akorát nějaký měřený úsek na tři vězdy. Jakýkoliv si vybereme. Tak já to zkusím zajet a ozvu se. Tak, a máme výzvu s pokladem, tak si ji zobrazíme. Takže opravdu stačí jakýkoliv úsek zajet a máte to hotový. Tak a poklad by měl být někde tady. Tak se tam portnem a jdem hledat. Hele, mám ho. Paráda. Tak je po tady tím vedením, jo, elektrickým. Ukážu to na mapě. Tadyhle je. Tak a my jsme si ještě ukázali tu fotovýzvu. Máme vyfotit Volkswagen Golf z roku 2010 u nějakého místa. Vypadá to jako plážová oblast. Tak. Šup. Tak já jsem se portnul na to místo a tady bych to měl takhle vyfotit. Mám Volkswagen a mám i konečně ten klub. Já už jsem to asi střihnul tady, ale asi třikrát jsem to tu fotil. Furt jsem byl někde na pláži dole, ale teď už jsem zjistil, kde to je přesně tak vám to taky ještě ukážu. Tady na té silnici a musíte vyfotit tady ty baráky. On je tu nějaký klub. Tak jo a to by bylo pro tenhle týden zase všechno. Děkuji, že jste se dívali. Pokud se vám nějak pomohl a poradil, určitě dejte like nebo odběr. A já se s váma slyším zase brzy. Tak se mějte krásně a čau.